Já mám doma zoologickou zahradu. Jiří Žáček. Já mám doma zoologickou zahradu. Zkuste v paneláku pytle se zvířaty. Nemohu je přece nechat po hladu, ale ta zvěř klidně prožere 2 platy. Říkal jsem si, ať se děti pobaví. Ovšem, člověk má být přítel zvířat. Ale dnes už mi jde o zdraví. Byt je plný zvířat, sotva zavřu dveře. Nečekal jsem tyhle potíže. Želvy pochodují bytem ve dne v noci. Křeček s rodinkou si vlezl do spíže. V vaně se rozmnožily mlosy. Papoušek mi trousí na šaty. Na balkóně králík chroupá zem. V posteli mám kočku s koťaty. Bílé myšky bydlí pod postelí. Už mi z toho cuká ve tváři. Morčata se usadila v skříni. Na záchodě v deštích kanáři. A v mém křesle chrupou Bernardíni. Ale já to takhle nenechám. Vyřeším to tvrdě. Bez soucitu. Udělám už přítrž neplechám. Vyhodím je bez milosti z bytu. Zkusil jsem se zbavit zvěřince. Ale tůhle přehlasovali mě děti. Tak se radši odstěhuji k mamince. Jde to se mnou od 10 k 5.